Takže zdar lidi, tam vás u další videa našeho Minecraft Let's Play a dneska jsem si připravil dneska jsem si připravil takovou věcičku, já jsem jenom stavba baráku, jsem si tady udělal jen takový obvod, a udělal jsem si tady farmu na prasátka a jednou ovce, která mě opět ničím. Takže natěžil jsem si hodně dřeva, našel jsem džungli, ale ku podivu tam byly jenom dva takový ty obrovský stromy a jeden ještě takový ten normální. A dal jsem si sem mod, ale dal jsem si ho sem jenom kvůli tomu dřevu. A ten mod vlastně funguje asi takhle. A to vám ukážu až pak. Takže vrhneme se na to stavění. Ještě si nějak nevím, jestli mám něco k jídlu. Pálím. A sežeru jako. OK. Trošku tady jsem musel skrýt ubilí. Takže já začnu stavět, než nám vyroste ten strom. Takže bude to vysoký 8 bloků. Bude to na 2 patry, jak jsem říkal. Takže pak uvidíme, jak se nám to povede. Mám tady připravené ty otázky, jak jsem slíbil. A myslím, že na jedno tady to patro mi to trvalo. Na jeden jakoby obvod, takhle to stojí jeden stack dřeva. Protože to je, takhle to je 20 to je 40 a 11 plus 11 62, tak 62 na jeden, na jakoby o jedno víc prostě. OK. Budu to spíš, nebudu to dělat v offscreenu, protože to bych si mohl rovnou dělat v kreativu, takže to fakt ne. Možná jste si všimli, že to Betterglass není vidět celý. Ano, je to tím, protože kvůli tomu modu, a já jsem se prostě musel stále počítově těžil 3 dny tolik dřeva. A to je vlastně Tree Capitator, jestli znáte. To je na to mám nějaký rychlý. To je na to, když vlastně těžíte dřevo, tak zničíte jenom jedno a ono vám to celý opadá. Takže to je dobrý. Takže tu máme 3, 4, to bude první patro. OK. A stačí mi na to jedna sekerka na tu dřevo, což je taky díky tomu Capitátoru. Ale já ho pak vypnu, protože to jsem udělal jenom kvůli tomu dřevu. A ještě vám chci jenom ukázat, že jsem to teda načítoval, že jsem to takhle fakt udělal. To on to celkem rychle, tyjo. Padá dolů. No, ne. Tam ještě nevyrost. No, já vám to můžu ukázat, na kam ještě nevyrost. Ježíš. Dáme, to bude teda první patro. OK. Tak to na první patro. OK. Takže v oknách si uděláme, myslím, že dám od toho takhle. Takhle, OK. Takhle betonolku. Jako jsou 3, tak to ne. To musí být 2. To by nešlo, jako fakt, to by fakt nešlo. OK, takže takhle. 2, 4. Ještě to nefunguje, je tady to. To by mělo být. OK. Takhle, dobře. A pak uděláme i ty zadní, ale to bude až pak. Písek nemáme. Jasný. Tak já vám jdu ukázat ty stromy. Rovnou si vytěžím nějaký břízy. Koukejte, doufám, že mi teď bude fungovat. Hop. Jo, hodně to ulehčuje prostě. Ale udělal jsem to fakt jenom kvůli tomu baráčku, jinak. Přesně natěžím nějaký, když ještě jsem tady
Takže udělal jsem to jenom kvůli tomu těžení, abyste mi taky věřili, protože Bůh ví, nevím, jak byste mi věřili, když jsem vytěžil 400 taky normálního dřeva, poměl jsem to všechno na vlhtenky, tak to nevím, jestli byste mi jako věřili, že jsem si to nenačítoval, tak takhle mi to můžete věřit, že jsem si to jako fakt, že jsem si to fakt nenačítoval. Půjdu pak těžit i kaktusy. Jde to všema druhama sekerkama, jde to i dřevěnou. Tak docela dobrý. OK, takže vidíte, za takovou chvilinku máme 43 normálního dřeva, což je luxusní. Takže to třeba budu takhle těžit, jenom když třeba když to budu těžit v oskýnu to dřeva většinou, takže no prostě mám to já nemám svůj meč. No to já nebudu dostat výjimečně. A rozmnožím se ještě rychle. Sedíme. Tak, ano. Už mám dítě. OK, takže já jdu dělat podlahu. Já si vezmu lopatu, kterou nevím, jestli jsem vám říkal, nebo jestli jsem to vytvořil, ale prostě jsem ji vytvořil, nevím, jestli o tom víte, jestli jsem to říkal v dalším díle, teda v dalším díle, v tomto díle, takže tak asi nějak. Prostě to vytěžíme. OK. A mohli bychom se jít v dalším díle, jestli dneska doděláme ten baráček na 100%, jo? A třeba v offscreen tam dodělám ty okna, nebo prostě ještě uvidím, nebo ještě stihnu třeba. A věřím, že to stihneme, ten baráček je v pohodě dneska. Jediné, co bude horší, bude asi ta střecha. Ale tak, nevadí. Tyhle, já to mám nějak hodně. A já bych si to je na F11, že budete mít úplně totálně přes celou obrazovku ten Minecraft, jak kdybyste dali nějakou střílečku prostě. Takže to máte jak prostě normální hra. F11, že nevidíte jako plochu. Tak je to zase pomalý, ale tak si myslím, že to bude stačit. OK, mohl bych říkat ty otázky, protože jsem mám zmínit. Takže budu říkat otázky. Nebo otázky budou tady i nějaký normální prostě mluvení, tak nechci. Takže mám tady první otázku, nebo co to je, máš hezký skin, tak za to ti děkuju, ty anonyme. Nebudu tady říkat, kdo to byl, prostě díky, jsem rád, že se ti líbí. Další je, jak jsem se dostal k Minecraftu, tak to bych nechal až na konec, protože to je docela dlouhý vyprávění. Další tedy mám, jestli kolik mi je, tak to bez urážky, ale do toho vám nic není, jo, takže to fakt sorry, ale to nebudu říkat, kolik mi je. To fakt ne. Tady zase ten Nigel Jungle Storm a doufám, že mi vyroste. Tak. A můžu úplně. OK. Tady mám teda nějaký, a ještě si asi budu muset vytvořit jednu lopatu. Nějaký styky, protože jsem vyráběl ten plot. Tak to je normální u mě, že teda takhle. Hop. OK. Začíná nám noc, můžu spát, ještě není. Tak za chvíli. Tak stone, to je pevnostní, takže se přehodím na Better Grass. Co jsem teda s tím Better Grassem, jenže ono to všechny mody, co máte v Minecraftu odstraní. Teda mě to aspoň odstraní. Nevím, možná se to nějak dá udělat, ale mě to odstraní všechny mody prostě. Což je blbé. Tak, OK, dáme sem tady ty butenky. Oh my god. Budeme mít dvojitý dveře. Tady to se mi prostě nejvíc líbí na podlahu, takže proto to udělám tady. Okay, tady to se teda tak vykraftím, že mám skoro 2 staky by mi mohly stačit.
Tak půjdu ještě natěžit, což pro nás není v tomto případě vůbec žádný problém. A já mám určitě ještě v truhle nějaký, protože těch jsem měl takové docela hodně. Možná bych v Oskyně mohl těžit, nebo ne, já v dalším díle bych šel na nějakou výpravu asi a v dalším a potom díle, co budeme už se vyspat, radši mě zabijou ve stečánku. Milovan. To by se mi teda nelíbilo. Vůbec. Jsme jednou pošlapali trávník, takže to se mi taky nelíbilo. Ok. Tak. No takhle nebude stačit, ale to je jedno. Aspoň tady budeme mít docela dost místa. Na různý ty podmínky. Sklad si udělám asi v podzemí, ale protože... No, uvidíme ještě, uvidíme. Že mám docela velký barák, nebo budu mít, tak zase se nechci dělat v podzemí, ale zase... Mně se to moc nelíbí, když ty truhle jsou jakoby ve vzduchu. Uvidíme, třeba to bude hezký. Ok. Jsem zase tím mít ten propísek. Jo, tady mám ještě, jsem to říkal. Ok, baby. Jo, další otázku. Udělám vlog, to nevím, jestli jsem říkal, udělám někdy, možná, nevím, třeba jo, třeba ne. Ale v poslední chvíli to nebude, to bude tak až na nějakou tu dobu. A ani ho až si nebudu dělat, protože k čemu? Čemu byste mě potřebovali vidět? To je vám vážně úplně k ničemu. Zapovídám, že to nic není, jak vypadám. Ale třeba můžu někdy udělat, takže jako můžu. Další je, natočíš se mnou Můťák. Můťák s náma můžu natočit, ale i poli. Ale teď ještě s klukama nikoho nescháníme, kdyby se někoho schánili, tak vám napíšeme na e-mail, nebo tak. Ok, podlahu bychom měli. A uděláme schody do dalšího patra. A já vlastně mám u sebe schody. Mohu bych to udělat, jak se to udělá nějak takhle. Hop. A už to tady já i udělám. Nejde, ne? Takhle. Jo, protože já teď bourám, když já chci dělat takhle vlastně. Jsem inkoš. Jasně. Ok, ne. A takhle myslím, že a pak to bude stačit asi. Ještě jak by to vypadalo. Jo, tak asi tak. To vypadá dobře. Počkejte, já se za chvíli vrátím. Ok, on se mi trošku bubnul fraps. Tak já jsem jenom to se kouknu, jestli to mám dobře, jak jsem to chtěl. Jo, mám to dobře. To je prima cool. Tak já musím se kouknout, jestli to mám dobře. Hop. Ještě udělám nějak. Ještě. Je to tady nebude. Protože vlastně na to je divný, to musí být. Yes. Ok. Mám, že mi ten fraps teda půjde.
Tohle, že vůbec natáčím, dobře. Já jsem ještě neobědala, tak za chvíli se budu muset jít. Ale v dnešním díle to na 100% uděláme. Takže můžu číst další otázku. To mě inspirovalo k natáčení, tak inspirovala mě hlavně zábava, protože to je asi tak to, co mě na tom nejvíc baví. To je nejradši bych přechodila v kreativu. Myslím, že to bude hezký nakonec ten barák. Tak to budeme ještě chvíli dělat tu střechu, no. Vychází nám Hunger Bar. No, že se nám musím rozmýšlet, abych ji mohla zabít. Chceš mora? Tak je mora. Taky mora. Cigana. Máme ještě. Jo, už mám všechny mora. Tak ještě já se ale přilovat nebudu, když chenajím. Tak. Oh my god. Ta střecha je vážně nic. No takže vlastně zábava mě k tomu inspirovala. Další tady je, máš originál Minecraft. Minecraft originál nemám, tím se sice moc nechci chlubit, ale zatím ho nemám, ale budu ho mít o prázdninách, už ho budu mít, dostanu i mikrák, takže konečně budu mluvit trošku líp, takže mě budete i líp slyšet. Takže i líp pro vás. A mně se rozbíjí sekera, což je blbý. Bože jo, hodně lidí blbý. Fakt. No tak to. Ty vole. Už skoro mám střechu, wow. Budu potřebovat stěnaky příště do té jeskyně, protože za prvý kvůli tomu, že potřebujeme uhlí, protože na torče. Takže kvůli tomu. A taky kvůli tomu, že potřebujeme mít taky čím topit. Taky teda. 4. Okay. Musíme zničit. 4. Dobře. To bude první patro. Máme první patro. Teď si to tady ještě osvítíme. Tak. Já to jsem... Tak teď to zničíme. Díky. No, zase mi to pošlapalo. Chujové. Máme teda železnou. Čiže železa máme celkem dost. Ale musím dělat kompáč. Co teď nebudu používat, ale když půjdeme do té jeskyně, tak taky nemusím pak dělat. A armor se nám zatím neupustí. Takže tak nějak. Tak, takže jsem chtěl vlastně. Takže si vezmu všechno, co tady mám. Tady bude stačit. Ostatně z toho koulu se udělali vlastně 4 trčky, takže máme skoro stack. Dobrý. Dveře nemám asi. Nemám. Vyrobím. Z tohohle dřeva, protože to už mi bude vlastně k ničemu. Teda, protože já zatím žádnou podlahu neplánuju. Okay. Takže, takhle. A jdeme na druhý patro. Oj, ty vole, more. Tak, vypadá to tak, jak by to vypadá. Ještě bych to mohl dělat takhle. Už se to vypadá lidi. Tady to vyčižíme. Yes. Jo, tak je OK. Teď já to jdu udělat. Raz, dva, to bude od 20, takže to bude 2. Ok, ještě jednou pokračuji.
Pak mi můžete napsat do komentářů, jestli se vám baráček třeba líbí. A ještě o síť mi nikdo nepsal, takže to nevím, jestli jsem říkal, ale o síť mi prostě ještě nikdo nepsal, takže jsem dávat nebudu ještě. Jo, takže ještě vám řeknu teda, jak jsem se dostal k Minecraftu. To jsem zapomněl zmínit. Takže to už natáčíme 20 minut, jo. Ale tamhle mám vyrost ten strom. Je úplně luxusní, jak to těží tady ten strom, jo. Protože to se mi strašně líbí. A 59 dřeva to vytěží. Myslím teda. Mě to vytěžilo vždycky z něj 59 dřeva, tak uvidíme. Možná než to opadá, ještě tak to bude 60 asi. Ale mně se líbí ten biom, prostě. Mně se líbí ty jungle biomy. Mně se líbí všechny biomy tady. Kromě biomu, ten Ice Mountains, jak jsme byli ve druhé sérii. Ten je fakt strašný. Jo, ještě se vás chci zeptat. Teda vám chci spíše říct, že... A teď vám to řeknu. Že jakoby... Jak bych to řekl? Jsem natočil sice víc dílů toho druhého survivalu, ale nebudu tam už dávat. Že je to zbytečný, nikdo by na to nekoukal, takže tam budu dávat jenom ten, co teď vlastně točím. Takže tak nějak. Když na ty prázdní, to bude něco, to bude fakt úplně ty vole prostě jako... Vlastně nějak moc, jako vidíte, ale nevidíte nějak moc. Tamhle máme lávu, to se nám bude hodit na obsidy už. Vlastně já mám 6, takže to je dobrý, ale třeba na enchantu. Já vlastně ani nemusím kopat ten obsidian diakrumpáčem, takže to je dobrý. To je dobré, ale stejně 6 nestačí, ale na enchant to stačilo. Jo, ok, tak to bychom měli. To nám toho docela dost trochu vyroste teď. Já si tam všechno vyroste, tam máme ještě nevyroste dvě posádka. Tak, ok. Takhle bude to střecha. A tady 2 bloky od toho bude teda. Myslím, že to bude takhle. A tak. OK. Tak říká mouse. Mouse. Takhle. Nebo 4. OK. No to je krovina, ne? Nebo ne? Jo, vlastně tady budou ty dveře, OK, dobré. Tam dám tady tu střechu, ale to nám nebude stačit ani omylem. Pokud dám ještě vykraftíme. Že ono pak ještě tu střechu, jak budu dělat, tak to taky. Tak. Nevím, jak dlouho natáčíme, ale počítám, že ten díl bude delší než 30 minut. Protože tam chci ještě udělat jednu věcičku. Nebo to bude trvat asi jenom 15 sekund, jo, ale prostě tam chci ještě udělat tenhle díl. Takže, tak asi. Oni to určitě v baráku naspamovaný ty příšerky. To jsem chtěl. Počkejte. OK, jsem tady. Dobře, že všechno to šlape, jak by mělo. Počkejte, ještě se tady kouknu, nevím, jestli to nějak... Jo, fajčí. Dobroš. Konečně dokonec. Stop, jsem to nechtěl dělat. Doufám, že to ještě stihnu to hodit. Takhle tam osvítíme provizorně. Jsem rád, že už druhý díl budeme mít baráček. Hotov. Nebo ještě sklo tam budeme muset dát. To bych taky chtěl stihnout v tomhle díle, takže tenhle díl bude postavení. Takže ještě sklo budu muset chtít natěžit. Tady mora.
Unia. OK. Tak. Tak to je všechno. A v 5. díle budeme těžit kaktusy. Ano, kaktusy. Nesmíte si tomu. Kaktusy. Prdela. Tady mě řeší tady. Se radši bouchnu do hlavy. Mám takové to lepší už. Kaktusy protože chci udělat opevnění. Z toho, protože když se mi tam spavňovaly monstrózní monstra a to já bych nechtěl. Takže asi tak proto. Nejradši bych tu střechu dodělal v offscreenu, protože ne, jenom tady to bych zazděl v offscreenu radši, ale protože jako tak to asi budu muset, no to budu muset najít, když to ještě vykraftit ještě dřevo. Takže já asi budu muset ještě v offscreenu těžit dřevo. Takže určitě já dělám tu střechu a asi půjdu těžit dřevo. Protože ho budu docela potřebovat, takže si udělám takový rozkop provizorní zatím. Mám to osvítí všechny strany. To nevypadá špatně takového stránku. A to můžete napsat do komentářů, jestli, jak se tam říká, jestli když udělám pro vesničany jakoby to, jak se tomu říká, když udělám pro vesničany baráčky, že jestli se tam jakoby spavnou. Mě jenom zajímalo, že bych tady později vybudoval takovou vesničku NPC. Creeper, ne, oni mi to pošlapou, kokot. Já nechci, dnesky mám zavrcat. To je, ano, přesně to je. Ano, to je bájně úplně takovej, jenom si z toho úplně, a protože se, tak, myslím, že mi sklidila. Dobře, sklidil mi obilí, za to musím poděkovat, ale vydělubal mi tady džuzu, která by se mi aha, ještě jedna mi to tam chybí, okidoki. A to je nějaký divný, nemyslíte? Že tady necháme jen jeden blok takhle, jakoby. OK. Aha, ono mi to chybí. A jo, vlastně mi to chybí. Aha, tak to je jiná liga. Ale fakt jiná liga. Takže tady to taky zarobím. Takhle. OK. Správně. Do prdele. OK. Tady se mám trošku hodím. A už si ještě musíme dělat tu střechu rychle tady. To asi to. OK, ty to máš správně vidět. Já tak ještě jedno. O můj bože. Tak. A teď jdeme na tu těžší věc a to střechu. Ale ještě předtím, než uděláme střechu, uděláme jednu věcičku tady. A to je pod. Ne, jsem fakt nechtěl. Ale tady bych chtěl. Takže a jsem nebudu. Takhle. OK. Počkejte, já se ještě. OK, jsem tady. Dobře, že všechno to šlape. Jak by mělo. Počkejte, ještě se tady kouknu, nevím, jestli to nějak. Jo, fajčí. Dobroš. Konečně dokonec. Stop, no, jsem to nechtěl.
Doufám, že to ještě s tím tenhle takový ten osvítíme provizorně. Jsem rád, že už druhý díl budeme mít baráček. Hotov. Nebo ještě sklo tam budeme muset dát. To bych taky chtěl stihnout v tomhle díle, takže tenhle díl bude v ostavení. Takže ještě sklo budu muset chtít natěžit. Je mora. OK. Tak. Tak to je všechno. A v pátém díle budeme těžit kaktusy. Ano, kaktusy. Nesmíte si tomu. Kaktusy. Prdala. Tady mě řeši tady. Se radši bouchnu do hlavy. Mám takové to lepší už. Kaktusy protože chci udělat opět z toho, protože když se mi tam spamňovaly monstrózní monstra a to já bych nechtěl. Takže asi tak proto. Nejradši bych tu střechu dodělal v offscreenu, protože ne, jenom tady to bych zazděl v offscreenu radši, ale protože jako tak to asi budu muset, to budu muset najít, jistě vykraftit ještě dřevo. Takže já asi budu muset ještě v offscreenu těžit dřevo. Takže určitě já dělám tu střechu a asi půjdu těžit dřevo. Protože ho budu docela potřebovat, takže si udělám takový rozkop provizorní zatím. Mám to osvítí všechny strany. To nevypadá špatně takového stránku. Ať to můžete napsat do komentářů, jestli, jak se tam říká, jestli když udělám pro vesničany jakoby to, nevím, jak se tomu říká, když udělám pro vesničany baráčky, že jestli se tam jakoby spavnou. Mě jenom zajímalo, že bych tady později vybudoval takovou vesničku, NPC. Creeper, ne, oni mi to pošlapou, kokot. Já nechci, dnesky mám zavrcat, to je, ano, přesně to je. Ano, to je bájně úplně takovej, jinak se z toho úplně, a protože se, tak, myslím, že mi sklidila. Dobře, sklidil mi objeví, za to musím poděkovat, a videoba mi tady džuznu, která by se mi aha, ještě jedna mi to tam chybí, okidoki. Kia, si, Mike. A to je nějaký divný, nemyslíte? Že tady necháme jen jeden blok takhle jakoby. OK. Aha, vám mi to chybí. A já vlastně mi to chybí. Aha, tak to je jiná liga. Ale fakt jiná liga. Takže tady to takhle zarobím. OK. Správně. Do prdele. OK. Tady se mám trošku hodím. A už si ještě musíme dělat tu střechu rychle tady. Asi to. OK, ty to mám správně dobrý. Ne, tak ještě jedno. O můj bože. Tak. A teď jdeme na tu těžší věc a to střechu. Ale ještě předtím, než uděláme střechu, uděláme jednu věcičku tady. A to je pot. Ne, to jsem nechtěl, fakt nechtěl. Ale tady to už jsem chtěl. Takže a jsem nebuzen. Takhle. OK. Počkejte, já se ještě
Ok, jsem zpátky, jenom jsem se kouknul, jestli to mám správně. Ano, mám. Tady mora, cigán. To bych ho vykyvoval. Takhle. To má být takové velký teda. A to uděláme až tak. Jo, a já jsem si chtěl vzít kyblík vlastně, pokácím ten strom rychle. Chybl vchody. Tak. Koukejte, jak to rychle vytěží ten strom. Ale to je, mám 0 tady to. A to nevytěží asi všechno, nebo jo? A 56 třeba. To je co? To je krásný úlovek. Yes. Tady klípa fakt. A vodu. Ok, tady voda. Tak. A šplhám se nějak nehodí. No tak to bylo asi ne, z téhle strany asi ne, protože to nebylo dobrý. Ok. Takže jsme tady. Hop. A teď jak to budeme dělat s tu střechu? Co na to budeme potřebovat? Budeme na to potřebovat schodu a blok a schody. Takže tady vždycky necháme takhle volno. Tak. A vesničan, tyhle to jsou hajzlové. Takže, jo, jak jsem se dostal k Minecraftu, já to vždycky nedopověděm. Takže já jsem se k němu dostal vlastně díky kámošovi. A vlastně dostal jsem se k němu nejdřív přes Minecraft.net, tam jsem ho hrál jakoby po tom internetu zadarmo. Což bylo úplně trapně, protože vám to každý mohl rozgrifovat a když jste hráli single, tak mi to nějak nešlo uložit, takže to bylo všechno úplně na nic. Pak jsem začal hrát tak jsem začal hrát demo verzi, která byla taky úplně na nic. Protože tam jste mohli hrát zase jenom hodinu, 100 minut a ono se vám to pak vymazalo, takže já jsem našel zlato, udělal jsem si to zlatý krumpáč, byl jsem úplně štěstím bez sebe, že mám zlato. A vlastně pak mi skončil time limit. Byl jsem šťastný i za železo, protože jsem našel 3 železo, byl jsem z toho byl vedle fakt. Z toho u mě našel jsem železo, ty vole, úplně jsem z toho nemohl, jako fakt, to bylo něco. Ok, takhle. To stihneme ještě tenhle díl, natáčím dlouho, ale ne zas tak. Strašně. Okay. Tak ok, to tady všude. To já se pobojím, že to video bude hodinový nebo tak nějak. To já fakt nechci, ale. Protože to by bylo blbé, to by bylo hodně blbé. Protože to by musel strašně dlouho uploadovat. A hlavně jenom kvůli baráčku tady hodinu budu jak to stavět. Je to tak 3/4 hodky, bych něčím řekl. Tak doufám, že se vejdeme do těch 50 minut. No. Doufám. No, tak snad jo, no. Tak to zazdíme. Ono to bude hezčí v tom finále, protože ono to nějak nepůjde vidět, ale budu z toho mít takový lepší pocit, prostě, že to tam mám a prostě, že to tam mám, tak to bude mít lepší pocit. Takhle. Už mám bloky. Tak já to stopnu, natížím si dřeva budu. Čau lidi, zdravím vás a já jsem nenahrával, ale vytěžil jsem si asi 29 dřeva, nic zajímavého jsem tady neříkal a udělal jsem z toho vyplenky a takhle jsem to zadělal jenom, takže a udělal jsem tady druhý patro toho a tak jsem tím dvě takhle. Já jsem si říkal, ty vole, jako je to? A on to takhle myslel, no tak promiňte, no, já myslím, že nahrávám, vůbec mi to prostě nenapadlo mášknout asi, takže
Je blbý, no, ale už to máme za sebou, takže to je dobrý, to je to hlavní. A jedno srdíčko mám kvůli to, protože jsem spadnul ze stromu. Ano, je to tak, spadnul jsem ze stromu. Já zase nemám dřevo. Oh my god. Oh my god, kolik to chce ten barák dřeva jako ode mě. Budu muset dát tady to dřevo. Okay. Ono to nejde moc, jako dá to poznat, jo, ale ne moc. Takže jsem ten obvod udělal tímhle. Takhle uděláme. Takhle uděláme. Oh my god, ty vole, kolik to chce toho dřeva. Neříkej, že budu muset zase vykraftit tolik. To je hrozný taky s tím. A dalším díle teda půjdeme na výpravu. Takže to tak nějak. Asi teda. Ty vole, nahrávám more. More nahrávám. Ok. Našel jsem teda, ještě si vypaluju sklo, protože jsem našel. Protože já jsem tam těžil dřevo a narazil jsem na poušť, takže mám i nějaký kaktusy, jsem se nechtěl, už tady to tři. To nezároveň ty kaktusy se těží docela rychle. Tady to dělám, abych si dal tečko, aby se mi tady nespavňovali žádný monstrózní monstra. Tak je proto. Tak. No, tak to bude stačit. Řekl teda. Jak je hnedka odsvětlená můra. Je to hezký dřevo, to se mi taky líbí. A teď nevím, jak se dostat. Jo, vlastně mám takový výbuchy. Pojď zomba. Kde je zomba? Takže ok, jsem zpátky. Ono máme jenom přišel do pokoje, tak jsem to trošku vypnul a jsem tady, zabil jsem jenom zombíka a creepera, který mi bouchnul, myslím, že tady. Nebo to je jedno. Ale ještě si teď udělám okna. Tady se mi pálí nějaký to sklo. Hej, more. Jo, vlastně, ale. Takže já si dám to sklo. Počkejte, já si jenom tady udělám jednu věcičku. Ok, jsme tady. Takže ok, jsem zpátky. Ono máme jenom přišel do pokoje, tak jsem to trošku vypnul a jsem tady, zabil jsem jenom zombíka a creepera, který mi bouchnul, myslím, že tady. Nebo to je jedno. Ale ještě si teď udělám okna. Tady se mi pálí nějaký to sklo. Hej, more. Jo, vlastně, ale. Takže já si dám to sklo. Počkejte, já si jenom tady udělám jednu věcičku. Ok, jsme tady. Ty byste měli vidět líp. Nebo vidět. No, je to celý zasekaný, vždycky, když to nějak stopnu a pak začnu nahrávat, takže ono se to trošku musí zvyknout prostě. No, do tomu líšeček, co mi to neudělá. Tak. Takhle. Běž jako život. Tady taky takhle. A to video má 36 minut. Zatím teda dohromady tam, co jsem točil, takže to docela jde. To docela jde, teda jsem čekal, že to bude víc. Možná vidíte jako nějaký ty lagy, tak to se omlouvám, ale on se to trošku musí rozpohybovat, takže počkejte, já vypnu natáčení a za chvíli budu tady, až se mi to odlaguje. Ok, jsem tady, nemělo by se mi to už tolik lagovat. Ono to hlavně kvůli tomu natáčení, protože když nenatáčím, tak to můžu mít normálně na far, takže tady tím natáčením prostě, no. Jo, vlastně tady se mi tady to dělá, se vyspím. Rozmnožím prasátka, abych je mohl už kilovat taky. Ty vole, to je hlavně.
Oh my god. Takže nesvídlo, to jde. No, mám 5, aha. Tak to už mám rozmnožit 13 2. Pak 13 2. Yes. Později to i vydesignujeme, to formu na presátka. OK. No, to se nám moc nepálí a já budu zpátky, až se nám to vypálí. OK, já jsem tady. A ono se mi to ještě nedopálilo, ale já jsem si ještě z jedné strany udělal okna, abych... Teď co se mi to ty vole, to je něco. To nám teda na menší ještě vzdálenost. A teď by se mi to nemělo už vůbec lagovat, a ono až se to trošku zavře ten komp. Protože já jsem teď ten komp spustil vlastně a kouknu jsem se na tento video jenom. A hned vlastně jdu hrát, takže mám jakoby se ještě do toho nějak nenabažil. Takže já ho musím do toho popohnat trošku. OK. A ono nám to možná vyzbude. OK. Tak to jsem rád. Dobře. Takže teď si koukneme, jak ten baraček... Jo, ještě tady jsou na iOS. Na to už jsem zapomněl. Takže teď si koukneme, jak ten baraček vypadá. Já bych řekl, že by to mohlo šlapat. A on to pošlape stejně na farak, na to na short. Takže já bych řekl, že to nevypadá špatně. Dáme se na to ze všech stran. Tady teda budu ještě okna. Tady nebudu dělat nic asi. Pravděpodobně, možná to tam ještě něco udělám, tady ještě. OK. A já bych mohl sice zabít nějaký prasata, ale to se mi moc nechce. Protože já bych ty farmy potřeboval udělat někde jinde. Ale jak jsme si slíbili, tak příští díl půjdeme vlastně do jeskyně, víte? No, půjdeme do jeskyně. OK, tak já to ukončím, postavili jsme si baráček, co jsme chtěli a to je tak nějak všechno. Já si jenom připravím věci, které budeme potřebovat do toho. Tam je všechno naházím, pokud to tak nějak vezmu. Jen takhle rychle. Samozřejmě je slyšet. Snad jo. Takže vezmu si sekeru, kdyby jsme narazili na nějaký dřevo. Vezmu si takhle 14, vezmu si doplot určitě ne, torčky si vezmu. Meč, samozřejmě. Nějaké jídlo, bych mi hodilo. A to bych mohl tak maximálně chleba, to máme na chleby, což je málo. Ne tak 3. No, nám to možná stačilo, když nebudeme nějak extrémně bojat. Kyblík s vodou, ten budeme potřebovat na 100 pro. A tohle je snad všechno. A ještě tenhle krmpáč. A styky. 4 budou stačit. A vezmu si jich radši dolů. OK. To já myslím, že všechno. A já si ještě zasadím kaktusy, že jsem to nevypadal. Fakt, jsem to všechno. Jo, vlastně já tady mám nějaký písek, na to jsem zapomněl. Tady nějaký písek mám, tak tady si zasadím nějaký kaktusy, aby mi rostly mezi tím, co budu pryč. Tady máme jíl, ale to já nechci, protože to mi bylo pak ničemu. Tak, tady to. Tak, to bude taková automatická farma. Kam jdu? Já úplně ho chtěl píchnout tím kaktusem. Teda taky nasadíme. Hop. Dobrý, že nepotřebuje ani vodu. No zrovna kaktus by fakt kaktus fakt nepotřebuje vodu, to mi je jasný, jako jo. OK, a v dalším díle se teda vypravíme do jeskyně. Takže to si hodím sem. A řekl bych, že jsme... Jo, ještě vám chci ukázat jednu věc, normálně ta ovce, já ji vždycky ostříhám a ona se vždycky to... Jenom to dejme. A ona vždycky to... Jakoby jinou barvu bude mít, někdy měla i to... Protože vidíte, tady mám černou a někdy mám i bílou tam, mám tam i
Shadow, myslím. Ne, tak ne. No to je jedno. To bychom třeba potřebovali někdy tak. OK. A my už jsme připraveni do teda další cesty. A já se s váma rozloučím u dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám bareček líbilo, dejte like. A